Latinsky se vstupní modlitbě říká kolekta. Toto slovo pochází z latinského colligere, pozbírat, sklidit nebo také přijmout. A dnes se dozvíte proč. Úmysly, s nimiž kemši přicházejí jednotliví věřící předsedající, pozbírá a shrne do jediné vstupní modlitby. Celebrant nejdříve vyzve lid, modleme se. Potom všichni chvíli mlčí, aby si uvědomili, že stojí před Boží tváří a aby si v duchu připravili své prosby. K pronášené modlitbě se ostatní připojují s voláním Amen. Není nezajímavé, že vstupní modlitba se kdysi dávno označovala ještě jiným latinským slovem – oratio, což byl termín pro slavnostní projev, kterým advokát obhajoval své klienty. A v tomto přeneseném významu přednáší také dnes vysvěcený služebník církve modlitbu za lid k Bohu. Každá vstupní modlitba má následující strukturu. Nejprve Boha oslovíme, například Všemohoucí Bože. Potom Bohu říkáme, o co opíráme naši prosbu nebo na čem stavíme naši obhajobu. Od tebe máme všechno dobré a v tvých rukou je celý náš život. Následně před Bohem formulujeme konkrétní prosbu a cíl naší modlitby. Dej, ať chceme vždycky to, co chceš ty, a ať ti sloužíme s upřímným srdcem. A v závěru upřesňujeme, skrze koho naši prosebnou modlitbu Bohu Otci odevzdáváme. Skrze Krista v Duchu Svatém. Toto zakončení vstupní modlitby je zároveň doxologií, tedy chvílí, kdy vyznáváme Boží slávu a moc. Bože, prosíme o to skrze Tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, který s Tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje na věky věků.